Takže dáme mu to, ať to rozjede. Jaro! Takže Killing Me Softly můžeš to rozjet. Já si přidám, já ti tam budu chvíli vadit možná. Tak. To nějak pomalejše můžeme zrychlovat. Ale hodinky na to máš, takže... Ty vidíš, že je to spíš. Dobře, tak nasaď tempo, já se přidám.